Dobrý den, vítám vás hostující západně od Prahy. Přinášám jedinečnou dobítku bytu 2KK s terasou v posledním pátém nadzemním podloží této novostavby. Byt je vybaven kuchyňskou vestavnou linkou, kvalitním nábytkem a má vlastní garážové stání. Pojďme se na něj společně podívat. Hostivice jich mají pouze základní občanskou vybavenost a dvě minuty jízdy autem do vedlejší obce Chýně se nachází škola, školka, pošta, obchody a restaurace. Pokud vás tato nabídka bytu zaujala, neváhejte se na ně obrátit ohledně prohlídky. Přeji vám krásný den a nashledanou.